náročnou prací sklářských mistrů, brusičů, ryců a sklářských výtvarníků nestují nová krásná díla, ale i nové příběhy o touze bořit hranice, neobyčejné fantazii a dřině, je se v každém díle odrážejí a dodávají mu vlastní vnitřní rozměr. Design Moze 2016 představuje nové kolekce uměleckých křišťálových děl, která vznikla ve spolupráci s nejvýznamnějšími sklářskými výtvarníky a designéry a nejlepšími mistry sklárny Moze. Sklo, to je zase živá hmota a já si musím učit třídit a manipulovat s tím sklem a to je úžasný. Když se mě rytina, tak si každý představí rydlo do ruky, ale ve finále, když vidí reálu, jak ta práce vzniká, tak je to úplně něco úžasného. Je to prostě ruční práce. Sklář, to není jenom mistr, to není jenom pomocník, to není jenom baňka, to je i ten odnašeč, to je i ten formát, to je prostě úplně prostě celá fabrika. Hledám současný design, současný tvar, speciálně pro Moser, který bude reprezentovat sepětí s tradicí, eleganci až decentnost a zároveň určitou provokativnost, určitý hledání nových cest, ale pořád by ta práce měla obsahovat něco krásného v sobě. Měla by mít určitý takový intelektuální nádech. Sklo je klidný, věčný, nehybný a to mě na tom fascinuje. Je to krásný materiál. Je tam důležitá sklovina, která se tím brusem prostě rozáří. Na broušení nemám vůbec nic rád. Je to hlavně dřina. Ty motivy svojí náročností mě provokují k tomu, jestli to skutečně dokážu, tak převést na tu vázu. Člověk denně tady střídá kolečka a zkouší se zabořit do toho skla nějakým způsobem, aby vlastně ta plastika a ten výraz byl co nejdokonalejší. Krytina v podstatě pro mě znamená celý život. Je potřeba trošku k tomu řemeslu mít pokoru a úctu. Umělecká rytina je podle mě nádhera. Nic víc se k tomu nedá říct. Dřina je to veliká, no. To jo. Je to týmová spolupráce, musí ta práce trošku navazovat. Je to krásná práce, no, prostě. Sklářský mistři, který skutečně ovládají to řemeslo na 100% a tomu se jako člověk nemůže rovnat, jo. To jsou prostě zkušenosti celoživotní. Těma čtyřma živlama se mně svým způsobem podařilo dát dohromady tu mozrovskou možnost těch barevností. Je zázrak, že to ten Moser zachoval, že ty neuvěřitelné barevnosti
vydrželi 150 let. Kdyby se Mozart dneska mohl stát takovým opravdu královským sklem, jako avšak ne ve smyslu králu světa, ale králu krásy, králu designu.